How are you? Been better. How about you? Not bad. Good to hear. Goodbye. Goodbye. Hello. How are you today? I've been better. How about you? I've been better. Tak takovouhle konverzaci ve hrách v budoucnosti už určitě neuslyšíme. A to z toho důvodu, protože i tady radikálně zasáhne umělá inteligence, která urychlí práci vývářům s dialogy a texty ve hře a také bude mít přínos i pro hráče, kteří budou mít lepší a unikátnější požitek ze hry. Toto zlepšení pravděpodobně nejvíce pocítíme u RPGček a her, které mají velké otevřené světy, protože je zde hodně vedlejších questů, hodně textů a hodně dialogů. Tady to bude mít ten nejvyšší dopad. Doposud to většinou fungovalo tak, pokud tedy byl nějaký dialog ve hře, že jsme měli na výběr několik možností, jak naše postava odpovídá. Tyto odpovědi byly samozřejmě předem dané a byli jsme celkem dost omezení. To se teď změní a vše bude fungovat úplně jinak. Teď totiž budeme mít naprostou volnost. Jako třeba tady na tomto videu, které je od Nvidia a ukazuje nám vlastně takovou ukázku dynamické konverzace, kde vlastně hráč, který se jmenuje Kai, konverzuje s NPCčkem, který se jmenuje Jin a dělá tam nějakýho kuchaře nebo co to je. A vlastně místo nějakých předefinovaných možností, co bude naše postava odpovídat, mluvíme rovnou do mikrofonu. Umělá inteligence, neboli v tomto případě Jin, to začne okamžitě procesovávat a vytvoří nám unikátní odpověď. Tím pádem, i kdybychom tu hru potom hráli třeba znovu, tak ten dialog je vždycky trošku jiný, což je super. Samozřejmě pořád bude platit to, že pokud vám ta postava, to NPCčko má říct nějakou konkrétní věc, tak vám to samozřejmě řekne. Ale ten styl, jak vám to může říct, se může pokaždé lišit. Celým tady tím procesem se zabývá například plugin, který se jmenuje Convey. Najdete ho na stránce convey.com. A tady si vlastně poměrně jednoduše můžete vytvořit charakter, který má v sobě právě tady tu generativní umělou inteligenci. Nastavíme si tam jméno, nastavíme si tam hlas, napíšeme tam vlastně minulost té naší postavy, s kterou má pracovat, aby ten charakter věděl vlastně, čím je. Nastavit se tam dají i různá omezení, jako například ve středověké hře byste asi nechtěli, aby vám nějaký NPCčko rytíř na otázku, co je to mikrovlnka, odpověděl správně, ale měl by odpovědět, že to prostě neví. A že jste divnej, že se vůbec na nějakou takovouhle blbost ptáte. Plugin se dá vyexportovat do Unity, Unreal Engineu, dokonce i Robloxu. Není tam teda Game Maker, škoda. A pak je to ještě například Discord. A vyzkoušet to můžete i zadarmo. Využití to může mít široké, nemusí to být zaměřené pouze na hry, ale třeba i na nějaký edukační programy a tak dále. Jako například tady jste třeba v muzeu a tenhle ten chlapík vám řekne vše, co potřebujete vědět o dinosaurech. Konkrétně tady ho hráč ještě i testuje a ptá se ho, proč si nevzal pásek. A vidíte, že i na tohle má umělá inteligence odpověď. Fascinující na tom je, jak rychle to vlastně funguje. Je to z toho důvodu, že už ten moment, co na něj začnete mluvit, tak už to vlastně to AIčko zpracovává a generuje si tu odpověď. Samozřejmě pořád jsou tam nějaké mouchy, není to úplně dokonalý. Jako například tady se ho zeptal, jestli má nějaký tetování a on tvrdil, že ne. A když se ho pak zeptal, jaký je jeho oblíbený motiv u tetování, tak řekl, že ten, který má sám vytetovaný. Když ho na to pak hráč upozornil, tak se samozřejmě opravil, řekl, že se spletl a že tetování má. Takže buď to je to taková nějaká chybička toho AIčka, anebo je to prostě lhář. Na zkoušku si tady můžeme vytvořit nějaký ten charakter, jak to vlastně bude celé fungovat. Takže vytvořil jsem vlastně charakter, jmenuje se Pepa, byl vychován slepicemi a proto je nejí, žije v Praze a má jizvu po klovnutí kohoutem na zádech. Tak jo, minulost tady nějakou máme a jdeme si s ním popovídat. Hello. Hi. How can I help you? I would like to know something about your past. I was raised by chickens. And that's why I don't eat them. I have a cock peck scar on my back, and I live in Prague. Is that all? That's all I can think of for now. I'm sure there are many other stories I've forgotten. If you wanted to get a pet, what would it be? If I wanted to get a pet, I would probably get a dog. I have always had a fondness for animals, especially loyal companions like dogs. And no chickens? No chickens, I'm still too attached to them from my childhood.
I mean, if you want chicken as pet, not as food. No. I wouldn't get chickens as a pet. I am already too attached to them from my childhood and wouldn't want to put them in a pet-like situation. Ah, I understand. Glad to hear it. Is there anything else I can help you with? It is all. You can go sleep now. Yes. That's all I can think of for now. If you don't have any further questions, I'm going to head off to bed. Have a good night. Tak to byl vlastně takový malý test. Musím říct, že je docela dobrý, že to rozumí i mojí špatné angličtině. Což mi překvapilo, že vlastně rozuměl úplně všemu. Ačkoliv tam bylo asi spousta chyb. No, integrovat to do hry není vůbec nějak složité. No, klidně vyzkoušejte. Neznamená to samozřejmě, že by writing z her úplně jako vymizel, že se to všechno bude teďka dělat AIčkem, to určitě ne. Nějaký ty věty v těch hrách jsou určitě důležitý. Ale na takový ty doplňující věci, na ty vedlejší questy, nebo třeba na NPCčka, které se baví mezi sebou, úplně ideální. A je to vážně dobrá budoucnost, je to skvělý. A i to vlastně, že mluvíte jakoby do toho mikrofonu a prostě ptáte se na to vlastníma slovama, máte z toho lepší prostě pocit, že to je jakoby skutečný. Super tak je, že kromě těch konverzací samotných a dialogů, taky tady tyhle AIčka budou líp reagovat prostě na ty situace, co se dějou okolo nich. Jakože když třeba stojí v lávě, tak by řekl, že ta láva pěkně pálí. Takže v tomhle čekejte ve hrách velký změny, k lepšímu. A vy se zatím mějte pěkně, opatrujte se, dejte sem ten odběr, lajkos. No a mějte se, čus. Yeah.